To je banger. To jsem to fakt dopadla. Ein wunderschönes Naturkainoid. Ty mě vůbec neposloucháš. Ty hajzle, já jsem... Už bude střídačka. Ty vole, já už ho chci taky, okamžitě. Good morning. Ani jsem nevěřila, že dneska ten vlog zapnu. A asi ani vy jste tomu nevěřili. Momentálně je asi 8:30 ráno a já jedu na hypnoterapii. Chodím teď pravidelně každý týden. Určitě se vám o tom můžu pak víc rozkecat, ale teď tím nebudu tady zdržovat. Potom máme teda v plánu s Deňou jít do fitka. Letos budu po 3. ale řekla jsem si, hele, máme tady léto za dveřma už v podstatě, takže musíme zase trošku zamakat. Já teda jako chodím běhat, konečně už v posledních 2 týdnech se mi to dařilo, ale do čemu jsem se prostě nějakým způsobem nemohla za boha dostat, bylo toho teď fakt strašně, ale fakt strašně moc, já jsem reálně nevěděla, co dřív a teď už aspoň mám trošku zase času sama pro sebe, takže běhám zase dlouhé trasy, to mě taky strašně pomáhá, strašně mě to nabíjí. Můžu konečně chodit na brusle, když už je takovýhle počasí a to naštěstí můžu chodit i s malou. Takže to mám sfláknutý 2 mouchy 1 ranou. Brusle a zároveň čas strávený s malou. Hezky produktivně. A jelikož včera bylo 1.5., tak jsme měli s Déňou výročí 8 let. Panebože, to tak utíká, to je neskutečný. A jedeme teda z dneška, respektive zpátka na sobotu, jedeme, a teď jsem zapomněla kam, takže to vám řeknu potom, ale jedeme tam na privátní wellness, uděláme si takovou romantiárnu. Fakt jsem neodpočívala ani nepamatuju, takže se na tady to těším úplně jak malý dítě. A věřím, že tady to mi taky totálně dobije baterky. By the way, přestala jsem kouřit. Asi teďkon strašně z vás překvapím, že jsem vůbec kouřila. Jsem kouřila IQOS. Jenomže jsem to začala opravdu přehánět a začala jsem kouřit fakt třeba 30 až 35 hýcek denně. A já najednou, proč se najednou tak strašně potím, proč mám zhoršenou pokožku, přestože jsem s tím nikdy neměla žádný problém. Si myslím docela dost dobrou životosprávu, stravuju se kvalitně, pestře, piju hodně vody, takže jsem si říkala, že opravdu to asi nemůže být ani nic jiného než právě to kouření. A celkově jsem si říkala, ty vole Deniso, jako teď k tomu tvýmu životnímu stylu to absolutně vůbec nejde, aby si kouřila až ke všemu takhle strašně moc. Takže mě motivovalo, že Deňa přestal kouřit a ten to teda drží už dlouho. A tam jsem teda jako fakt zírala, protože to byl fakt poslední člověk na planetě, komu bych věřila, že přestane kouřit. Nebudeme samozřejmě předbíhat, myslím si, že to je měsíc, co nekouří, ale už tohleto je na něho opravdu velký pokrok a jsem na něho strašně pyšná. No a tím mě to i víc motivovalo, protože jsem si říkala, jako když to vydrží Déňa, tak já přece musím taky to zvládnout. Není to teda dlouho, co nekouřím, takže tady taky opět nebudu skákat do vzduchu, jakože už jsem nekuřák, ale jako držím. A normálně fakt od té doby, co jsem přestala kouřit, jsem přestala mít veškerý problémy. Ať už s tou pletí, tak právě s tím pocením, najednou jsem se přestala úplně potit. A on mi to i Deňa říkal, on mi říká, hele, jako to máš z toho kouření, jako ty toho vykouříš fakt strašně moc, to tělo je prostě toxikovaný a jako to nechtějí vědět, jak to tělo vypadá zevnitř. A já říkám, no jasně, prosím tě. No, a měl fakt pravdu. Ale i tak furt nechápu. A přestože jsem jako byla fakt silný astmatik, ještě jsem do toho fakt jako hodně vyhulila, tak jsem byla stejně tak schopná jako uběhnout v kuse 20 km, aniž by mi to dalo zabrat. Tohle to bohužel, když to takhle řeknu, nebyly důvody k tomu, proč bych chtěla přestat kouřit, ale fakt mě k tomu donutila až ta pokožka. To jsem si říkala, ty jako ty jsi nikdy neměla problém a najednou máš jako akné na obličeji. Ale je zase pravda, že jak jsem přestala, tak se to i docela podepsalo na tom běhání, protože teď taky zase uběhnu víc. Ale to běhání mi celkově jako pomohlo se jako tak vytrénovat, že vlastně mi díky tomu zmizelo i to astma. Nebylo to samozřejmě všechno hned, jo, nemyslete si, že jsem se jednoho krásného dne rozhodla, že budu běhat 20 km. Začínala jsem tím stylem, že jsem chodila hodinu na páse a
9 minut šla a minutu běžela. Já jsem myslela, že umřu, to bylo tak náročný pro mě. Já jsem měla furt nacpanej ten Ventolin u pusy a pak prostě po čase, jako je pravda, že jsem zase přešla rychle jako na dlouhý trasy, že jsem se prostě vytrénovala, že jsem se naučila prostě běhat aspoň těch 20 minut v kuse a pak z ničeho nic jak nulsknutí prstů jsem si řekla, tak namísto 5 kiláků uběhnu 15 a uběhla jsem to a pak už najednou jsem to běhala furt, takže, ale zase jsem dlouho trénovala aspoň ty 20-minutový běhy v kuse a fakt mi z začátku dělalo problém jako běhat i tu minutu v kuse, takže to je jenom takovej reminder pro vás, že fakt jde cokoliv, já jsem byla opravdu těžký astmatik, dokonce jsem byla i kuřák, velký kuřák a jako teď běhám prostě i 25 kiláků a mám teď v plánu 30 uběhnout. Držte palce, aby se mi to podařilo. No ale hlavně, v čem mi držte palce, abych se zase k tomu nevrátila, protože já už jsem takhle jako jednou přestala kouřit. Vlastně my jsme se snažili o nelinku, tak jsem přestala kouřit. Pak už vlastně, že jo, jsem byla těhotná, kojila jsem, takže jsem fakt jako dlouho nekouřila. Ale stejně jak se říká, jednou kuřák, navždy kuřák. Mě to prostě potom zase začalo lákat a jakmile jsem už cítila trošku, jsem si načuchla takový té svobody, potom co jsem přestala kojit, tak jsem se k tomu strašně rychle vrátila, jo. Takže je to takový jako ušemetný. No ale budu se držet zuby nehty, protože vnímám to prostě i na svém těle, že mu je takhle prostě líp. No nic, já jsem teď právě přijela s mým oblíbeným terapeutem na hypnoterapii, takže se vám ozvu později. Tak, tady chodím na hypnozy k Martinovi Švermovi. Tak, já mám po hypnoterapii. Kdyby někoho zajímalo, proč docházím na terapie a hypnoterapie, tak je to z toho důvodu, že jsem tam teda řešila poměrně dost svou poruchu příjmu potravy. Já už jsem to tady vlastně jako říkala v jiném mém YouTube videu, že jsem vlastně jak kdyby vyléčená, i když já mám pocit, že jsem tam říkala, že se jako neberu za vyléčenou, ale že s tím už teď umím pracovat. Bohužel to tak nebylo, vždycky to bylo jenom obdobný. Já teda jako netrpím na nějakou anorexii, bulimii, nebo že jenom, že bych měla třeba záchvatovitý přejídání, to jsem měla dříve, s tím já už pracovat umím, ale vlastně trpěla jsem na noční jezení, to je hodně takový jako ojedinělý, na tohle to zase moc lidi netrpí. My jsme celkově tak jako přišli na to, že to není úplně, že jako porucha příjmu potravy, ale to je téma jakože na docela dost dlouho, takže teď vám to řeknu hodně stručně. Souvisí to docela s mým jako OCDčkem, protože to je vlastně nějaký můj určitý zlozvyk, který já jsem dělala, protože jsem ho dělala fakt nevědomě a dělala jsem ho bez pocitu hladu. Ale to je jedno, každopádně to jsem tam teda řešila, jak kdyby teda poruchu příjmu potravy. Řeším tam své OCDčko, který mi v určitých momentech docela komplikují život. V něčem je to výhodný, ale v něčem je to opravdu komplikovaný. A taky jsem tam řešila velmi svou poruchu spánku a nějaké věci z minulosti, protože samozřejmě všechno se to tak jako odvíjí od toho, co si vlastně prožijete jako dítě, tak se to potom s váma táhne po celý život, na tom není asi něco překvapujícího. Každopádně opravdu mi to pomáhá a spoustu věcí už umím dobře pracovat. Doporučím vlastně před nějakou dobou, ať beru tryptofán. A ten tryptofán, oni ho berou sportovci, je to čistě přírodní. Ono to má vlastně dost podobné složení jako antidepresivum, ale není to antidepresivum. Dá se to normálně koupit třeba na Jim Beamu nebo v lékárně a to teda opravdu musím vynachválit, to mě extrémně pomáhá. Uklidňuje mě to tak jako celkově, hlavně to funguje na ten spánek. Já celkově teda patřím do skupiny lidí na světě, kterým stačí málo hodin spánku. Mně prostě stačí třeba 4-5 hodin. Když mám ten spánek jako opravdu v kuse a kvalitní, tak 4 až 5 hodin mi úplně bohatě stačí, abych normálně energeticky fungovala po celý den. Já jsem teda ještě ke všemu hyperaktivní, takže ono
je to asi všechno se vším. Nicméně tím, že jsem přestala kouřit, tak všechno se vším, i ten tryptofán, i to, že jakoby trošku teď dbám na tu hygienou toho spánku, nebo jak to říct, tak mám teď o dost kvalitnější spánek. Já jsem se dřív budila co třeba každou hodinu nebo půl hodinu a vlastně ani nejen v noci, že jo, už, což taky dřív byl můj velký problém, tak teď opravdu konečně po takové době dokážu spát třeba, já nevím, 4-5 hodin v kuse a pak se zbudím a už jako nemůžu spát, už prostě jako jsem fakt probuzená a funguju. Jo, teď třeba předevčírem, já prostě si nemůžu lehat brzo. Já jsem se šla lehnout třeba v 10, zbudila jsem se ve 3:45, říkám si dobrý, tak ještě zkusím usnout. No, neusla jsem, do 4 jsem to zkoušela, pak jsem se prostě zvedla z té postele a začala jsem vytírat, žehlit, abych prostě produktivně nějak zaplnila ten čas. No, někteří lidi si budou myslet, že jsem blázen, já prostě mám v sobě tolik energie, kterou prostě potřebuju takhle vybít, že to prostě dělám tímhle stylem a stačí mi prostě málo hodin spánku. No, takže za mě úplně super tryptofán, ty hypnozy jsou úplně skvělý. Nemám jako vyloženě nějaký jako problémy nebo takhle, ale jsou tady prostě věci, které skrze třeba to moje OCDčko nebo právě ty poruchy spánku mě jako dost ovlivňovaly můj život, takže jsem na tom chtěla zapracovat. Navíc, jak otvíráme zase opět spoustu věcí jako z minulosti, tak jako zjišťujeme, že tam toho mám docela dost. Ale jak říkám, hele, nechci se tady jako stěžovat, to jsou jako moje věci, moje problémy a kdo opravdu jako problémy nemá, ono zase jako každý máme něco, jenom každý prostě si řešíme to svoje. No, já si každopádně řeším tady to, teď už jako je to opravdu fakt na dobré cestě. Měla jsem ten pocit i s tou předchozí terapeutkou, ale tam spíš jakoby jsem měla ten pocit, že jsem jako tak dokázala uzavřít nějakou určitou životní kapitolu, ale nepomáhalo mi to v jiných věcech. Ale tady jako fakt cítím, že tím, že se i rozumíme jako kámoši a že to je fakt jako super úplně moje krev, ten člověk, tak a i celkově ty hypnozy, to je prostě strašně jako skvělá věc, tak cítím, že mi to fakt jako pomáhá a hlavně se v určitých momentech i jako načapu, nebo jak to říct, kdy bych impulzivně jednala jinak a najednou prostě se tak jako říkám, tyjo, teď vlastně jako ty jsi se zachovala úplně jinak, nebo jako mám najednou jiný jednání, třeba v určitý moment, nebo jak to říct. No jsem prostě nadšená tady z toho terapeuta, protože fakt vždycky se vidíme, obejmeme se, pokecáme prostě o všem možným, není to jenom o těch problémech, ale tak jako celkově, že si prostě řekneme, co se děje a fakt skvělé. By the way, jste si asi mohli všimnout teda, že mám nové vlasy, že mám jinou barvičku, teď jsem spokojená takhle. Tady to mě asi teď vyhovuje nejvíc, protože mně se líbilo, že jsem byla bruneta. Zároveň mi chyběla jako blond a tady to já jsem mývala jako docela dost dlouho vlastně v době těhotenství a když jsem vlastně porodila. Takže jsem vlastně něco takového jako měla a to si myslím, že je takový hezký kompromis, že jsem vlastně taková napůl brunetka, napůl blondýnka, takže tady s tím jsem teď momentálně jako nejspokojenější a myslím si, že mi to i sedí nejvíc. A jestli se to někomu samozřejmě nelíbí, tak mi to jedno, protože já se v tom cítím dobře. No, já každopádně teď jdu domů. Na oběd mě doma čeká krabička. To nevím vlastně, když jsem takhle dlouho nenatáčela na YouTube, jaké aktuality víte ohledně mého stravování, nebo jako co se týká krabiček, protože vím, že jsem říkala posledně, že používám dietu v krabičce a že jsem vždycky milovala Fit Kitchen, ale že jsem tím byla přejedená, takže jsem zkusila jako tady tu novinku na chvíli. Nebylo to špatný, mě tam chutnaly ty jídla docela dost, akorát to bylo fakt jakože dietní, což u Fit Kitchenu je to takový, že oni mají docela taky to pravidlo 80/20, že to není úplně jakože nejdietnější, ale zároveň je to prostě jako kvalitní, dobrá strava. No, ale abych se dostala k věci, tak jsem s tou dietou v krabičce spolupracovala asi 1-2-3 měsíce. Zase mě to zlákalo k tomu Fit Kitchenu. A ten Fit Kitchen už teď jako jim díl, ten už mám zase podle mě třeba tak 4 měsíce. Už toho zase začínám být lehce přejedená, ale furt je to ještě dobrý. Ono mi to totiž hrozně šetří čas, takže přestože ty jídla se jako ve svý podstatě, že opak po delší době konzumace opakují, tak stejně tím, že mi to fakt ušetří hrozně moc času,
pro mě jako konkrétně, tak mi to zatím jako nevadí. A já to hlavně kolikrát třeba dělám tak, že třeba si normálně i uvařím jídlo pro sebe a ty krabičky si jak kdyby posunu, nebo nevím, jestli mi jako rozumíte, jak to myslím. Protože oni jsou vlastně od pondělí do pátka a já takhle, já nevím, když dostanu na něco chuť prostě ve středu, tak něco uvařím pro sebe v tu středu a ty krabičky si takhle posunu a pak mám třeba krabičky na víkend, jako chápeme se. Já každopádně už to nebudu dál okecávat a jedu, ať to všechno stíhám. Ať z toho dne ještě něco máme. Nazdárek. No, Bentýsek je po operaci. Nožičky, takže proto vypadá tak, jak vypadá. Ahoj. Ahoj. Maminka. Tamhle je míč. To měl být melon pro malou. Tak doufám, že ti chutná. Je vynikající. Takže tady teda pohostím ledovou kávu a já se rychle najím. Tak, tady mám krabičku od Fit Kitchenu. Tam masové kuličky s rajčatou omáčkou a cukitou. To už jsem měla od nich taky několikrát, moc dobrý. Tak to vypadá na talíři. Tak jo, tak let's go. Obalíme tašku. Tak Míďo, papa, to tady zvládneš jeden den, viď? Ještě potřebujeme jet pro plavky, Tezenis. Udělala jsem totiž nový nárazníky, takže mi nejsou žádný plavky, takže abych se tam nekoupala nahá, tak potřebuju nějaký pořídit. Já plavky mám. No, ale tvoje stará taky potřebuje. Davaj, davaj. Děkuji celou, jo? To bych neriskovala. Tak, mám pokoupeno a koupila jsem si tam ještě 2 podprsenky. Já jsem říkala, ať mi nedává celou peněženku. To je banger. Tak jsme tady. Příroda. Tak na zdraví, lásko. Na zdraví. Výborné. Voilà. Já umírám hlady. Takhle každopádně vypadá ten pokoj, vám to ukážu. Vlastně chodbička, koupelna, no to asi jako nic není. Tady Deňa sere. No, postýlka. A tady se dá jít ven na balkónek a takovýhle krásný výhled máme. Dělej, jau. Já se zblázním. Tak, začíná pršet, tak ideální. Přesně, toto asi zruším a zůstaneme na pokoji celý víkend, ne? Tak je tam wellness. Já mám hrozný hlad, takže bych chtěla někam. Já myslím, že i pro Máčená dojdeš pro kus šunky. Jdem se podívat do centra Harrachova. To jsem to fakt dopadla. Mám hlad, je. V Praze určitě teplo. No, a svítí sluníčko. Za 5 minut je to přeháníka, jsi na horách. Tady je celý Česko a tohle je doslova jediný mrak, který je nad Českou republikou. My jsme tady v Harrachově. To je fakt super. Já ti zas někam vemu, ty vole. Nerozbíš si hubu. Nerozbiju. Pojď, chytám tě. To bylo jasný, prosím tě, nejsem všední. Ach jo. Ještě znám nějakou tu dobu. Takže jdeme první na jídlo a potom se půjdeme asi někam projít, když teda přestane pršet. Na Mumlavský vodopád se půjdeme projít. Byla mi nabídnutá ruka. Romantika. Ting, ting. Tak jo, Zlato, mám to. Tak jo. Tamhle vidíš bufet. Pizza sebou nebo na místě. Na 8letý výročí. Pojď, koti. Crazy XXL burger, tak to je asi pro mě. To asi výroční noc, ale můžeme rovnou zabalit. Jestli tohle do sebe pošleš, tak nevím, jestli tě chci. To dobré? Česneková je dost můj klienta. Jen tomu dej, kočko. Jo, to je ono.
Jak jsem přežraná. Měla jsem si dát ty burgery, ale i tak to bylo vynikající. Ale pak když jsem viděla naživo, jak vypadají ty burgery, tam jsem někomu jinému. Tak jsem litovala. Jsem si koupila čokoládičku. Dlouho jsem si ji vybírala. Můžu potvrdit. A nenechal mě dostatek prostoru pro to, abych si vybrala něco, na co mám chuť, jenomže já nevěděla, na co mám. Protože většina lidí do Harrachova jede za tím, že se jde podívat na vodopád. My máme 18:40, slunce zapadne za hodinu a jsme od něj půl hodiny. Já ho chci vidět za světla. No. A ne chci vidět večerku a A já jsem se ale rozhodovala si bílou čokoládu, pistáciovou nebo karamel. Nebo dubajskou čokoládu za 200. Ne, to nebyla dubajská, to byla studentská peče, ti opakuju. Ale s dubajskou příchutí. Ne, protože to, že je ta pistácie, neznamená, že to je hned dubajský. Der Mummelswaterfall, ein wunderschönes Naturkeinheit. Jdeme tam. Jinak restaurace Slunce, kdyby se někdo chystal do Harrachova, za mě jako super. Ale celkově jako všude v Česku. Máme to tady fakt, máme výborný restaurace za přiměřený ceny. A restaurace Slunce je toho důkazem. Doporučuji všude steaky. Jo, flank steak. Ale tady měli fakt už od pohledu jako fakt luxusní burgery, který se tam každý dával. A fakt tam měli kombinaci těch 3 malých burgerů, který ve finále teda nebyl úplně malý, ale byly tam v nabídce. Vypadalo teda fakt lahodně. Nechápu, že jsi si nedala. Protože zlato, víš, jak to funguje. Když si dáš něco k jídlu a já si nedám to stejný, tak ti to pak budu závidět a budu to chtít taky. Takže jsem si prostě automaticky dala to, co jsi dal ty, protože jsem věděla, že bych to pak chtěla taky. Takže jsem nechtěla riskovat. Ale tady budeme to. číst Teskou, ta vypadá dobře. Ty mě vůbec neposloucháš. Já už jsem to slyšel, ale to mi tohle to mi dělá furt. Já mu něco řeknu. A on najednou z ničeho nic úplně převrátí téma a odejde. Jak kdyby se nechumelilo. Tak no kladinu. Já ji nebudu tahat, jsi normální. Ne, tahat, přejít se zavřenýma očima a můžeš mě držet za ruku. Nebudu tě držet za ruku, protože to je horší, než když jdeš naslepo. Tak, teď doleva. Doleva. Prčica. Já se jenom jestli mi děláš nějaký řitěpy. Nedělám. Je konec. Nepovím. Každý má 2 šišky, jeden se postaví tamhle nahoru. Normálně jakoby takhle, ať se netrefujeme do ksichtu. Zlato, ale já nejsem tvůj brácha, jestli do mě chceš zase házet, jako. 8 let je 8 let. Bráchové mi chybí. Tady za tu čáru a každý má 2 náboje. To je romantika. Vole, tak asi... Bočo jsem hrál basket. Otoč se, nečum, bude to za tebou hned. Ne. Chill. Roztáhni ty ruce. Prosím tě, dávám malou. To je malá šiška. Malá. Přísahám, že bude malá. To bych se netrefil, kdybych dal velkou. Bude malá rána. Sakra. A za čáru hezky. Jo, prosím tě. Deňo? No. Ty hajzle, já jsem... Žádný podvody. Za čáru máš jenom 1 šišku už. Tam za tu čáru... Můžeš. Deňo? Já jsem nešla blíž. Asi tamhle to je lepší. Tak hloubě to, jo? Jo. Dáme nohy, kdo tam vleze. Na 2. Na tohle se Chcem si to podívat na ty nádhery. No a teďko už přichází čas na wellness. A tady máme kámošku. To je to už si vykašli na ty Audiny. To je ta, na kterou jsem koukal. Krásný. Tak, nejlepší. A ještě... Jsou tady, ne, ty jsou rozmixované. Můžu ti ukázat boru? Ani omylem. Jsem ready. Zapomněla jsem si gumičku. To mamča potřebovala. Boha můj. Tak to je bomba. To už bude střídačka.
teď to začalo teprve zlato. Zlato, jsi odpočatej? Jo. No, spíš úplně mimo. Úplně mimo, já chci jít spadat okamžitě. No to je s tebou zase zábava. Pokoj, no tak to je paráda. To si ze mě děláš srandu, že si tím mobil. My nemáme to číslo, co? A on se zapíná možná. Ne, tak ne. No to si ze A mě já děláš jsem srandu. třeba 50%, co mu je? Jsi přehrál. Aktualizace. Máme totiž kolatového telefonu. 20 minut se tam dostane. Já to jako nehodlám chodit po hotelu takhle. Já mám který čísla Nemám to to. nevím, jak šli za sebou. Nemám Tak pod tím žádný spodní prádlo a mám mokrou hlavu. Neuvěřitelný den, já si na ten kon vzpomněla. Tak to je fakt neuvěřitelné. No každopádně my máme v plánu už jenom zalehnout do postele. Pustit si asi Survivor, že ano? Já si pustím už jenom moje sny, já jdu spát, zlato. Zítra nás čeká královská snídaně, Deně nám zaplatil tentokrát hotelovou snídaní, takže se na ní hrozně To těším. zní, jak kdyby si někdy hladověla. No tak někdy neplatíš hotelový snídaně. Takže uvidíme, co budeme dělat. Každopádně já se vám teda ozvu zítra, tak se zatím mějte. Tak co? Deňo, budeš nějak pomalu stávat? Mhm. A kdy? Já mám blbou zprávu. Zapomněla jsem pastu na zuby. A to tobě asi nevadí. Vy si z toho ani nevšiml. Krásně. Přestože jako je mokro, tak je fakt krásně. Teplíčko. Hrozně se těším na tu snídaní. Akorát mě teda štve ta pasta, no, ale no, dějou si i horší věci. A my stejně jedeme domů, takže si doma vyčistím zuby. Potom ještě snad nějak využijeme produktivně ten den. Je ještě dlouhej a musíme toho využít, že malá je do zítra u babičky. No tak to si ze mě děláte srandu. On má celou posranou prdel. Ty vole. Bentley jako, to nemyslíš vážně. Já se opravdu neznám, ty vole. Tak Deňa je osprchoval, nebo respektive Bentlíka, teď to tady všude smrdí jako hovno. Si budou myslet, že jsme se tady posrali. Hlavně ten ručník je vodou. A ten pokoj je na mý jméno. No jo. Nikomu nedojde, že jsem utíral nohy a prdel tady posranýmu psovi. Fuj. No nic, jdem na to Vypadne snídaní. Máš ten kód? Jo. Já jsem si nabrala vajíčko, párek, housku, síly šunky a zeleninu. A Deňa má tady... Jako od hotelový maminky. Výhled krásný, hele bouřka. V dubnu. Chči je tam a chči je. A ještě ke všemu tady je úplně odporný kafe, protože se rozbil kávovar, takže tam bylo nějaký rozpustný a to se Musíš rozbil... doplnit, že to kafe překavávaný jsem dělal já. A ještě ke všemu. Takže bylo to moje první překavávaný kafe v životě. Takže proto bylo Já odporný. myslela, že rozpustný. Ne, ale chutnalo fakt odporně. No, takže jsem říkala, že si dáme kafe na benzíně. Tak, dostali jsme brownies na cestu a frčíme. Ztráta tlaku v pneumatice. Tak, konečně mám kávičku. Z benzínky dala jsem si karamelové latte. Máme celý léto před sebou. Se chtěl opalovat, já to chápu. Jde se do toho gymu konečně. Nevěřím, že se to děje. OCDčko. Zamkla jsem. Pamatujme si to. Tak. Jsi vyleš prdel. Ty nebudu 2 hodiny. A za to, že jsi mě chtěla rozbít auto tady tou bránou. Kdy jsi byla naposled v gymu vlastně? Minulý týden. Fakt? Jo, ale to bylo po druhý letos. Já mám permanentku ještě zaplacenou. Já jsem nemohla, já jsem byla po operaci. A pak nebyl čas.
Ten čas, no. Ten jo, čas. Ty ho máš totiž hodně, no, ale to my máme moc ne. No jistě, to určitě. Jak si jde, ne? Co? Pyšně. Ještě můžu jít, ještě mě nohy slouží. Aha. 103. 104. Insane. Jseš raketa. Půjdeš sem na tuhle zeď. Mezi síň slávy. Zatím tam nikdo není, nikdo to ještě nezved. Můžeš být první. No, pusinka. Žabička moje. Jo. Jsem si tam teďka koupila hrozně moc tyčinek proteinových, protože oni je prodávají jenom na Aktivu, to je moje oblíbený. Když jsem to tam viděla, jsem to tam nemohla nechat. Tak jsme se s Déňou zastavili do naší oblíbené burgerárny. Já si dám tady ten Hoxton a Déňa si dá smash cheeseburger. Jo. Takže ano. A batátové hranolky si k tomu dáme. Tak to je nádhera. A jo, ono. Jdem na to. Ty vole, já už ho chci taky, okamžitě. My jsme po jídle jeli ještě na nákup, protože jsme byli doma úplně vyžraný, takže jsme potřebovali jet nakoupit nějaké jídlo, aby jsme měli doma co jíst. A konečně si jdu ven zaběhat. Dneska teda nemám v plánu nějakou dlouhou trasu. Určitě bych chtěla dát aspoň těch 10 kilometrů, protože já se prostě bohužel už s tím, jak běhám, neuspokojím třeba z 5 a potřebuji aspoň těch 10. Takže uvidíme, no. Vždycky si dám jako realistický cíl a pak se začnu vždycky překonávat, protože už si říkám během toho běhu, ale tak to ještě 5 zvládnu a ještě 5 dalších a takhle už to pak jede samo. Takže vždycky si dám jako hlavní cíl, že určitě aspoň 35 minut. Vždycky je to prostě 35 minut, to je, u mě vychází na nějakých 6 kiláků a pak už jak jsem v tom běhu, tak už prostě to jede samo. No nic, já jdu teda běhat, tak vám dám vědět, kolik jsem uběhla a pak se s váma asi rozloučím. 5 kiláků mám za sebou, tak uvidíme ještě, kolik uběhnu. Ale asi skončím u té 10 a poběžím domů. Tak mám hotovo 10 kiláků a končím dneska. To mě stačí. Já jsem ještě dneska silový trénink. Teď si dám ještě v rychlosti kliky, dřepy a pro dnešek končím. Na příští týden plánuju těch 30, takže mi držte palce, abych to zvládla. A to, že to uběhnu, tak o tom pochyb nemám, spíš otázka v jakém čase. Já jsem totiž měla 4měsíční pauzu a začala jsem zase běhat asi tak 2 týdny dozadu. Tentokrát jsem teda běžela nedávno, asi předevčírem jsem běžela 25 kiláků a tím, že jsem věděla, že chci dát 25, tak jsem si po 20 kilometrech dala 5minutovou pauzu, že jsem chvilku chodila a potom jsem pokračovala. Jinak dám vlastně těch 22 jsem dala vlastně nejvíc takhle a to jsem dala vždycky v kuse. Ale u těch 30 tam to beru tak, že to už je tak jako hodně dlouhá trasa, takže když budu potřebovat prostě pauzu, tak si dám pauzu a vůbec nebudu řešit čas. Prostě bude důležitý, že to uběhnu. Dost pravděpodobně si dám zase po 20 kilometrech lehkou pauzu a potom budu pokračovat, takže uvidím. No, já vás každopádně o tom budu příští týden informovat, určitě o tom natočím video. A pro dnešek se s váma už loučím, protože už vám nemám moc co předat. Já už nic dělat nebudu, už se jenom osprchuju a budu si tak jako chillovat s Déňou. Takže doufám, že se vám video líbilo. Budu hrozně moc ráda, když mi tady zanecháš like, odběr anebo komentář a budu se na vás zase těšit příště, tak se mějte krásně. Ahoj!